Přátelé, vítejte zpět v Prusku. Pruské království za Bezpřima vzniklo, vyrostlo a zesílilo. Ale bude to Nomedas, kdo ho asi bude formovat mnohem víc. V mnoha ohledech je Nomedas už v dětství docela schopný. A s trochou štěstí by to nemusel být nejhorší panovník. No ale to nám samozřejmě ukáže až budoucnost. Potřebujeme také jmenovat dva starší, takže to bude Ulitis a jenom tady Nomedas, proč ne? Šampion, to by měl být nejlepší bojovník, to bude Davus Prungas. Šašek, no tak, ježíš, Ihanus. No vidíte to? Nomedas. Přátelé, Nomedas to nebude ořezávátko. To každopádně nebude ořezávátko. Dobře, musíme mu najít manželku v prvé řadě. Ať se taky může rozhodnout sám. Nějakou řádně mladou. Ale ne zas moc. Kagan Jilik. No vidíte, to je... Ne, to je ale... No. Aspoň je upravená. Trošku vyžeraná. No. Chán Taridin. Hleďte, asi... Není co řešit. Kejlamal. Výborně a víte co? Prestiž. Nomedas to je pracovitý, odvážný, byť možná teda malinko paranoidní pán. Tomu ta prestiž přijde zajímavá. A zároveň musíme jmenovat nového kancléře. No, není moc na výběr. Aspoň tady polorodý bratr se nebude nudit. A zaměření? Nomedas? Ano, upřímně řečeno. Ne, válka, je to jasný. A hnedka vstoupíme do společnosti stejně jako byl otec. Tak, ježišmarja, to nás postavili proti poměrně slušnému nepříteli. Koukám, že jsme z toho vyšli zranění, ale tak snad to vyjde. No doufujeme, že to taky přežijeme, teda popravdě. Takové radosti bylo, že Nomedas vyrost v poměrně slušného, schopného panovníka a on teď možná umře. Nevadí. Asi si budeme muset dát chvilku pauzu. Od vedení válek. Jaká je šance, kdybychom tu zaútočili? Že vyhrajeme. Protože Maďaři teď jsou teda velký nepřítel. Tam si určitě netroufneme expandovat. No uvidíme. Každopádně zvýšíme centralizaci, to pro nás bude dobré a mělo by to i vyjít celkem. Výborně. No, prosím. Prostě je můžeme sežrat najednou, což by bylo nejlepší, upřímně řečeno. Pomořanské Slovany. Otázka zní, jak to půjde. Máme víc mužů, to je pravda. No ale vztahy s vazaly nejsou úplně nejlepší, upřímně řečeno.
Možná bychom mohli tady z Povila udělat velkého náčelníka Skalovska. To nám dost pomůže, co se týče vztahů. Jinak bohužel tyhle země držíme my. Náčelník Jatvingů. No dobře, proč ne? A hned jsou vztahy o něco lepší. Výborně. Pardon. Tak, bylo by dobré, kdyby jsme měli co nejrychleji vycvičené vojsko. Heleme se. Prusko se nám šíří, pruská kultura aspoň. Pardon, vidíte to sami. Ať máme nějakou... Fuj, výborně, dobrý, Nomedas to přežil. To znamená, že na Bořivoje se můžeme vrhnout prakticky kdykoliv. Jo. Jdeme na to. Tak, rychle. Jasně, Gdaňsk padne snad rychle. A myslím si, že můžeme Nomeda poslat do čela armády. Možná mu trošku schází zkušenosti, ale zvládne to. Prosím. Jo, Pomořanci už se nás chystají obejít, ale to jim s trochou štěstí úplně neumožníme. Výborně, bitvu svedeme zjevně u Dobřinu. A je to poměrně jednostranná bitva. Jasně, blokuje nám tady cestu obří kámen uprostřed bitvy, no tak ho odvalíme. Podívejte se na... Ježíš, to je silák, Nomedas. Nebojí se práce, nebojí se boje. Hele, a můžeme obětovat zajatce, no to chceme. To samozřejmě chceme. Tak chrámeme mestečí, ať to konec konců odsejpá trošku. A jdeme na Slupsk, já si myslím, že je v podstatě po boji skoro. Jakmile Slupsk padne, tak jsme prakticky dobojovali. Takže máme dobít Grodno podle naší válečnické lože, no tak... Kdo by se tomu bránil? Určitě to můžeme zkusit. Výtečně, ale teď se to nebudeme moc chvíli dovolit, to nevadí. Patron, no. Pro Nomeda Perkunas, zase. Nomedas to je ještě o něco větší bojovník než Bezpřim zjevně. Jo, uděláme slavnost pro předky. Na znamení vítězství. Monument Perkuno děláme. Určitě. To stavěl už táta a nikdy to nebylo úplně od věci. No, Slovani. Co mi s váma?
asi proti vám vysloveně nic nemáme. Do rady, no. A víte, že by mi to ani nevadilo, kdyby byl v radě. Ale není místo teda v tuhle chvíli, no. A zase se mi líbí, že tady máme loyalistu na případná hlasování, takže... No, musí to chvíli vydržet. Nás pak samozřejmě čeká tady boj s Volgoští a s náčelníkem Soběslavem. Tím dobijeme Rujánu a budeme mít jen tak jako mimochodem 3 svatá místa. Což ne, že by to byl nějaký zásadní cíl, ale potřebujeme to. Minimálně do budoucna. Tak, ta konverze bude dlouhá, co? 3%. My jsme to vždycky mohli Rigu odebrat. Sice to nepotěší naše vazaly. No, za stolik je to snad nenaštve. Jdem na to. Riga bude naše. Výborně. Což znamená, že tady postupně pravou víru... Výborně. Prosadíme. No a zároveň máme k dispozici skoro 6000 mužů. Jenom na zavolání. Což upřímně řečeno je naprosto perfektní. A brzy dobijeme Grodno. Konec konců tam žijí naši souvěrci. A to musíme samozřejmě nějakým způsobem napravit. To je nároků. Dobře, v Marienburgu vybudujeme zbrojaře. To si myslím, že Nobeda bude bavit. Hele, pozveme se tady vůdce lože do dvoru, do Marienburgu. Nelíbí se mi tomu říkat Marienburg. Popravdě řečeno. To je moc germánský. Ne. Po nás tomu říkali Marpolk, ale to se mi taky nelíbí. Budeme tomu říkat Mara. Tak, výborně. Jo, tady ještě bude spousta práce. Hele, má dceru. A... Jako sasové jsou problém pro nás samozřejmě. Oni tady mají méně mužů teoreticky, ale když půjde celý kmen do války... Tak to nebude tak veselé. Člověk by řekl, že bychom klidně... Výborně. Monument je dokončen, to je vždycky dobře. Nechcete vazalství, nechcete. O kolik ne, no, to se těžko počítá tady teda. 9, 3, 5, 10, 13, to je moc, nevadí. No prosím. Koukám, že Dausprungas nás chválí mezi lidem v Maře, což je velice dobře. Náčelník Talvy se k nám pravděpodobně přidá každým dnem. Nepřidal se? Vážně ne? Nepsal, že se přidá? Očividně ne, očividně ne. Nevadí, nedá se nic dělat samozřejmě.
A já si osobně myslím, že je na čase vytáhnout na Grodno. Tak, jenom kmenový spojenci, to bychom měli zvládnout docela jako nic. Visvaldis, náčelník Jatvingů, toho jsme konec konců jmenovali my, tak by Grodno chtěl a my mu ho vybojujeme. Protože jsme skutečnými pány po Baltí a zavedeme tady brzy pořádek. Vazali k tomu ani volat snad možná nebudeme, když to nebude vysloveně kriticky nutné. Ty bys chtěl nezávislost, no to teda si nemyslím. To si Visvalder, a já myslím, že ty se uklidníš, ještě vybojujeme Grodno. Černigov je nepříjemně silná země. Kolik by nám dali naši vazalové mužů případně? No, kdybychom do té války šli, tak bude velice těsná a to se mi už teď nelíbí, popravdě. Těsná válka, to je špatná válka. Chceš zabít bez přima? Proč? Manželko, neblbni. Co tohle má být? A když jsme u toho, kde jsou děti? Jo, on to možná bude tím, že chudák Nomeda si pořád ve válkách. Hele, po téhle válce si dá asi chvíli trošičku pauzu. To si myslím bude ta správná věc. Jo, tak tohle bitvu jsme zvládli beze ztrát prakticky. Ještě trošku popleníme Minsk a víceméně bude po válce. Golding není zas tak drsnej, no, nevadí. Manželka, Santa, určitě. I tak by bylo fajn, kdyby volili spíš jeho než tady. Se bojím, že to nevyjde. A bylo by to fajn, vyřešili bychom tím jeden dlouhodobý problém. No, nevyřešili, oni ho mají lidi celkem trošku rádi, no pořád je to bezpřímův syn. Bezpřím je zakladatel království, tak asi jistá loajalita je na místě, člověk se na ně nemůže úplně zlobit. Krása. Musíme to obléhat? Nemusíme snad. Svedeme bitvu ve Slucku a bude to... Kde jsme najednou ztratili tolik vojáků? To se radši ani neptám, ale nevadí. Bitva je vybojována a my jsme zvítězili. Doufám, dětku, že teď už budeš hodnej. Chtěl bys do rady, já tomu rozumím. A tak pojď. A furt nic, no to je teda hrozný. Občas je to s lidma vážně problém. Nevadí, armáda je doma. Brzy bude docvičená. A my si můžeme, koukám, dovolit o něco větší jednotku. Novgorodek musíme, proč? To se mi moc nechce. Jo, jenom vyplnit, no tak ježišmarja. To vyplníme, řekl bych, velice rádi. Hleďte, trošku si zvětšíme ještě naši družinu. A máme-li plenit, budeme plenit, jestli to loži udělá radost. Ale nemáme mistra meče, tak to dáme Visvaldovi, on bude loajální, já mu věřím. On zas Nomeda své přím ve finále jako není zas takový intrikán, aby mu docházelo, že tohle to ještě neznamená, že proti nám nebude intrikovat, ale víte co?
kluk jeden ušatá. A jdeme na to. Goldingu, když to vyjde, možná bychom ti našli někde nějakou zemi. Co bys mohl držet. Tak to byla spíš symbolická bitva, ale... Holeme se! Oběti! Ano! Ano! No, koukám, že zdraví není úplně nejsilnější věc u Nomeda. Bolest v podbříšku, no to není hezké. Tak snad to bude jenom průjem nebo něco. Uvidíme. A bolest z hlavy. No, je to trošku lepší, ale ne, není to dobrý. Dysenterie, Ježíši Maria, tak to můžeme taky umřít ovšem. Ježíš Maria, naše lékařka trošku pokazila léčení tady. Jo, to manželka má dysenterii. No a tak to my můžeme mít taky, že jo, samozřejmě. Tohle není hezké. Aspoň, že výprava dopadla dobře. A povýšíme na válečníka. A je to chřipka. No tak, na ty chřipky trošku trpí, no, nedá se nic dělat. No copak, copak. No, my určitě piráty nepodporujeme, to ať mi jako tady chazarský chán opustí. Tak uvidíme, jak chřipku vyřeší, no, naše lékařka. Ah, nedopadlo to moc dobře, nevadí, uvidíme. No, je na čase. Válku nemůžeme vyhlát. Oni nakonec zvolili bez přima. Ne, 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 tenhle blbeček ne. To si děláte legraci, ne. Tak přátelé, Nomeda se nám umírá po nějakých zhruba 8 letech vlády. Na chřipku. No. Jako, co k Nomedovi říct, tak... Pravda, připojil Pomořansko. I Grodno. Získal Rigu do rodové držby, což jako nutně není špatně. Byl to velmi dobrý válečník, velitel. Ale zemřel brzy. Ten skutečně zemřel brzy. No a Ulinkis, to je... To jako, to jsme někde jinde, no. To jako... Ona je, ježiš, bezpřim. To taky není úplně nejslavnější chlapec, no, ale... Dobře, buďme fair v tom, že... No. Hele, aspoň ho mají relativně rádi. Ježiši Maria. Na koho by Ulinkis asi tak volil, než svýho syna, že jo, bez přima, ono teda jako... To víte, že bych byl radši, kdyby šel vládnout třeba Golding, aspoň, ale... No dobře, tak jo, přátelé, mějte se hezky, uvidíme se příště, nashledanou.